Na festivalu tady v Praze jsme už několikátý den a stále jsme vám neukázali všechny možnosti tohletoho krásného prostoru. Jedna z možností je tato ČES zóna, kde můžete udělat i dobrou věc. No a proto jsem se rozhodl, že dneska budu vyzývat kohokoliv, koho poznám, tak začnu asi někým, kdo by mohl být neškodný, protože je starý. Promiňte, šel byste se mnou do výzvy? Dobrý den, já jsem vás poslouchal a bude to první výzva a zároveň vaše poslední, protože třeba tamhle na obrázku, to jsem já z letního tábora, prosím kameru, aby to zabrala, jo. To jste vy, skutečně? To jsem já z letního tábora, no tamhle to. Mm-hmm. Jdeme na to? Tak to jsem možná trochu přepálil, uvidíme. Minuta, jo. Tomáši, jenom je důležitý, je důležitý nepřepálit ten start. Já vím, jo? Já to znám ze sexu tohle. 32 korun jsem zatím viděl, to není moc. Možná ani 100 korun nepřesáhneš, Tomáši. Ale to nějaký rekord tady, jo? Ne, to je naprostý průměr. Pojď ještě. 3, 2, 1. Tak musím říct, že jsem tě podcenil. 91. 91 korun, máš mě korunu, brašilo. Ty bláho. No tak jsem se dovedl na tebe, kámo. Tak pojď. To jsi ale přemotivovaný nějaký. Já myslím, že za 30 sekund končíš, kamaráde. Teďka mu to jde nějak rychle. Vy jste to nějak cinkli. 101, 102, 103. 105! Abyste věděli, proč jsme to s Tomášem dělali. Protože díky nadaci od ČESu podporujeme klub cystické fibrozy plus Černé koně. Takže Tomáš přispěl jenom 91 korunama, ale já jsem to s těma 104 taky tolik nevymyslel. Čili, jestli věříte, že máte lepší schopnosti, než máme my dva, což asi máte, tak sem přijďte. Vyzkoušejte a pomůžte dobré věci. Stále jsme vám nepředstavili Energens lukostřelbu. To je tato zastávka a protože jsem se rozhodl, že někoho porazím, zase někoho porazím, tak si vyberu třeba tamhle tu nevýrazně vyhlížející slečnu. Dobrý den, slečno, nechtěla byste si se mnou zastřílet? Ale já jsem Kuba Kotek. Eva, těším. Eva jak? Eva Samková. Eva Samková. Dělala jste někdy nějaký sport? Trošku, jen tak rekreačně. Jenom tak rekreačně, super, tak pojďte se mnou. Tak jo. Jakub z Hradce Králové, Eva z Vrchlabí, teďka challenge, 5 šípů, kdo nastřílí lepší výsledek. Kámen, myšky, papír, teď. Kámen, myšky, papír, teď. No já viděl, že dělá papír, tak jsem ji nechal. Takhle bokem, pěkně. Zvedneš ten loket, Kubíku, jo. Kámo, ten dá desítku, to je jasný. Tak 7 vidím, má možná 6. Víš, že střílíš ze 70 na Olympiašce. Kámen, musím se dělat počítat s tím zakřivením, viď, jo, planety. Tak jdu na to. Dobře, stačilo 9. To! Sečo Samková, východní Čechy, bylo mi ctí, buďte dobrá. A vy? Koho teďka zmasakruju? Koho dalšího mám zmasakrovat? Dejte mi konečně nějakou výzvu! Říkám, dejte mi pořádného soupeře a oni mi chtějí předhodit nějakou ženskou prej, jakože je dobrá v zápase, je to nějaká olympijská naděj. Jo, to už je ona! Je, ahoj Kubo, ty jsi tak krásný, moc se tě bojím. Neboj se mě malička, já ti neublížím. Ne! Já ti dám malička. Ne! Já nemám připravený! Technická, já jsem nepochopil pravidla tohoto sportu, jo, takže jsem nevěděl, co dělat přesně. Takže co se počítá? Počítá se to, když jsi na lopatkách. Tak to byl jako testovací pokus, teď to zkusím ještě jednou. Dobře. Teď musíš dostat ty lopatky, jo? Ano, pojď tady do středu. Podáme si ruce. Aha. Tak jako normálně si podáváme, jenom si jen plata. No jasně, normálně si podávají ruce. Pojď, pojď. Ale neutíkej, to se nesmí. Ale já číhám. Adelo, uklidni se, já fakt číhám. Ty utíkáš. Co to je jinak? Já jsem vlastně na lopatkách už tady, viď? A jo, ty jsi asi prohrál, co? Dobře, tak... Lopatky, promiň. Tak ještě jednou. Tak to je česká naděj v zápase Adela Hanzlíčková, která bude sedět tady na té žínince do doby, dokud ji někdo z vás neporazí. Přesně tak, těším se na vás.